Dobrý den, já vás vítám po delší odmlce od nás parfumerie Janout, kdy po prázdninách vyšlo mnoho novinek, v podstatě i během prázdnin, ale říkali jsme si, že od září je lepší je všechny představit najednou. Jako první zde máme Chloé nové, je to veganská vůně, je příjemná, je to parfémovaná voda, patří mezi svěží vůně. Dále tu máme od Boucheronu Serpent Bohème, je to taktéž parfémovaná voda, patří mezi znovu svěží vůně. Dále od stejné značky Quatre En Bleu, taktéž parfémovanou vodu, která patří taktéž mezi zase svěží vůně, ale zase je úplně jiná od té Serpent Bohème. Pro pány zde je nový Phantom od Paco Rabanne, což je toaletní voda. Je to takhle zajímavý robot, který lze propojit i pomocí aplikace NFC s telefonem a vytváří vám mnoho zajímavých Instagramových funkcí, jako můžete se fotit například s robotem. Je to zajímavý flakon, což nás zaujalo na první pohled. Dále tu máme dámskou vůni od Blue Marine, je to toaletní voda, je to květinová vůně, velice zajímavá, na léto a podzim úplně ideální. A nakonec nově v prodeji, ačkoliv to nejsou novinky, ale zde na parfumerii nově seženete Jimmyho Choo Fever anebo od Rochas Byzance. Oboje dvoje jsou parfémované vody. A Fever od Jimmyho Choo je sladší vůně, Byzance je kořeněnější.